Takže zpátky k přednášce. Okay. Co se mi na tom strašně líbí, je to, že Wolf jako takovej vzal v rámci tohle přístup k otevřenému zařízení opravdu pěkně. V podstatě od začátku tvrdí, že Steam Deck je něco, co vlastní ten uživatel, který si ho pořídí. Nedoporučuje ho sice rozebrat, ale pokud ho chcete rozebrat, sami vám dají návod, jak to udělat, což je naprosto úžasný a opravdu v tomhle to zařízení pak obdivuju. Dobře, takže tím jsme se dostali nakonec hardwareu. Jak jste viděli, je možné ho rozebrat, je možné se podívat v podstatě dovnitř a je hardwareově, není sice ničím, řekněme, úplně něčím, co by úplně zářilo, když se člověk podívá třeba na spoustu desktopů herních, které se prodávají, ale na druhou stranu se jedná o zařízení, které by mělo na tom svém displeji rozjet většinu her, který v podstatě máte v knihovně. A co se týče té softwarové části, aby to vůbec jelo, tak tady teď předám slovo svému bratrovi Jiřímu Konečnému. Tak jo, já se budu věnovat softwaru. Jenom dvě věci k tomu hardwaru, co tam bylo. Za prvý je tam taková otázka a konverzace v chatu a je tam napsaný od Petra, asi toto je nejlepší Linuxový mobil. Ne telefon, ale konečně něco mobilného. No, telefon to vážně není, i když myslím si, že tam není kamera a není tam, nejsem si jistý, jestli tam je mikrofon, to si popravdě neuvědomuji, myslím si, že ne. Takže jako si s tím moc nezavoláte, ale na druhou stranu je tam Linux a Linux má všechny komponenty, všechny software na to, aby se to dalo zprovoznit v sobě, nebo se dají jako dát, vlastně z toho můžete udělat typický mobil. Tady do toho se vložím, předpokládám, že jak kamera, tak mikrofon tam budou, protože dneska letí světem docela streamování, takže bych se docela divil, že kdyby to neměli. Protože i PlayStation 4, co mám tady možnost doma, má mikrofony dokonce zabudované přímo v ovladačích. Což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu máte mi další mikrofon, tady vás poslouchá. Ale v tomhle případě jako bych se nedivil, kdyby tam opravdu byla ještě i webkamera, kterou můžete zapnout. Jo, díky tomu, že to je otevřený, hodně otevřený, co se týče softwaru, tak si umím představit, že potkáte někoho na ulici, kdo bude mluvit jako do... No, kdo ví. Dobře. A druhá věc, co jsem chtěl ještě, pardon, poupravit, tak Michal tady říkal, že když si teďka objednáte Steam Deck, tak ho dostanete pravděpodobně příští rok v prosinci. Teď jsem se na to díval, když najdete přímo na store, tak je tam očekávaný shipping date a teďka je to po druhém čtvrtletí příštího roku. Takže kdybyste si to i přeobjednali, tak pravděpodobně to dostanete někdy po druhém čtvrtletí příštího roku. Čistě pokud máte zájem. Platí, pokud vím, to, co říká Michal, to znamená, zatím zaplatíte 4 eura a až to bude připravené, to zařízení, nebo se to bude blížit té expedici, tak by se vlastně oni vám dají dotaz na to doplatit zbytek podle té varianty, co jste si vybrali. Tak jo, zpátky k softwaru. Takže, taková základní věc toho softwaru, z které části já to budu začínat, je Proton. A hádám, že většina lidí, kteří tady jsou, tak se s Protonem nějak setkali, protože je zajímá hraní a pravděpodobně mají Linux. Pro ty, kteří ne, tak to jenom teda trochu uvedu. Proton a Wine mají vztah mezi sebou a Wine je něco, co vzniklo v roku 1993, což je extrémně starý minimálně pro mě vzhledem k tomu, že to je nějaký 4 roky starší, mladší než já, což není tak moc. A vzniklo to jako kompatibilní knihovna. Kompatibilní knihovna mezi, vlastně aby jsme byli schopni Linuxáci rozjet Windowsy věci pod Linuxem. Není to emulátor, prosím, to rovnou říkám. Není to emulace, neemulujeme prostředí Windowsu. Co Wine dělá je to, že bere cally, bere vlastně volání těch programů a překládá tyhle Windowsové volání na něco, co existuje v Linuxu.
Takže víceméně jenom používáme to, že v Linuxu je prakticky to samé, co ve Windowsu, a přesměrujeme to na správné, na něco, co máme, místo toho, co nemáme. A ve Vine vznikl nějakou dobu zpátky, už je to pár let, a byl to právě celkem převletný, vznikl DXVK, který tomu strašně pomohl, který byl založený na Vulkanu. A velice to zlepšilo kompatibilitu s DirectX. A vlastně to překládá, protože Vulkan, tam je vlastně předtím byl OpenGL jako grafická knihovna, potom byl Vulkan jako grafická knihovna, která vznikla mnohem později. A Vulkan umožňuje jít hodně nízkourovňově. Dá se tam pracovat na nižší úrovni, dá se pracovat přímo s framebufferama, člověk si vytváří vlastně shadery a tak dále a tak dále a tak dále. Do určité úrovně to šlo i v OpenGL, ale nešlo to až do téhle, tak nadřeň. A díky tomu se dokázala vytvořit vlastně ta kompatibilní vrstva mnohem líp, protože měli větší přístup k té nízké úrovni. A ten DXVK dělá právě ten překlad toho DirectXových věcí přeložení do Vulkanu. Funguje to velice dobře, musím říct. Na Protonu jedu hodně věcí a neměl jsem s tím... Výjimečně s ním mívám problémy, ale je to zajisté sortou her, který hrajete, třeba New World minimálně donedávna na jelesti, už jeden, nejsem si úplně jistý. A podobné jsou hry, které zajisté mají nějaké věci, ale dost často jsou to jako DRMK a podobné. O tom ještě budu mluvit. No a jak k tomu teda souvisí Proton? Proton k Vineu souvisí tak, že vlastně nějakou dobu zpátky... Teďka nevím, který to byl rok, to z hlavy neřeknu. Steam řekl, že začneme používat Linux jako hlavní, pokusíme se používat Linux jako hlavní platformu. Windows nás začíná trošku nám začíná vadit, trošku víc, hlavně v tom, jak si diktuje a tak dále, a jak nás nutí do věcí. A Linux je otevřenější, máme větší svobodu tam. No, takže vytvořili SteamOS. A řekli, použijte tenhle ten operační systém, když chcete herní stroj, bude vám na tom fungovat krásně jako Steam a hry, které máte pod Linuxem. A proto, aby to udělali jako použitelnější, protože převážná většina titulů je na Windows, herních, co si budeme povídat, tak udělali to, že vzali Vine a udělali z něho Proton. Což je vlastně to, že berou Vine tak, jak je, přispívají do něho zpátky, to znamená vylepšují tu Vine knihovnu a tak dále, ale specificky se zaměřují na podporu her a dělají tam úpravy to na ten Proton, aby to bylo podporované specificky pro hry, aby ty hry na to měly ideálně a vydávají takhle nový verze. Existuje, je tady link, jestli ho, Michale, můžeš otevřít. Existuje Proton DB. Což je vlastně databáze podporovaných titulů a musím říct, že velké množství fakt Windowsových her se s tímhle dá spustit. Jak říkám, některý nejdou, protože jsou tam jiný problémy, nebo z nějakého důvodu se k tomu ještě nedostali, je tam strašně moc práce, co oni dělají, ale fakt to jede krásně a občas to jede i líbě jak na tom Windowsu, musím říct. Což je daný tím, že překládají do Linuxových knihoven a Linuxových knihovny můžou jít rychleji, což dost často bývá pravda. Neříkám po každé, záleží titul od titulu. A dokonce jsem slyšel pár případů, kdy nativní titul té hry fungoval pomalejc než ten přeložený, nebo ten spuštěný přes Proton. I to se stává. A je to většinou kvůli tomu, že autoři té hry, když udělají nativní titul, tak to tak jako odfláknou a díky tomu to není úplně optimalizované. A jo. A není to první použití Vineu tímhle způsobem, už nějakou dobu existují Codeweavers a Codeweavers fungovaly, je to firma, nebo Codeweavers je firma, která bere Vine a je to vesměs, bych řekl, trošku jako zaplatíte si za hru, za support toho, že oni se budou starat o to, že to pojede ta hra nebo ta aplikace nebo něco takového na tom Vine. Ale Steam, jelikož má obrovský balík peněz a nebojí se použít, tak to tomu přidal o velikou rychlost. Jede to strašně rychle ten vývoj, velice rychle se to vylepšuje a fakt se jako snaží. Ta reakční doba i na těch, a existuje to všechno mimochodem, je to všechno open source, najdete to v repozitářích, když tam nahlásíte issue, reakční doba od nich je fakt extrémně rychlá. Tak, můžeš přeskočit dál, prosím tě? Není to vždycky, ještě bych chtěl přijat té reakční době. Je to reakční doba, ne vždycky to issue je tak rychle vyřešený. Další věc ještě, co jsem chtěl dodat,
Tak pokud by někoho zajímalo, co ta zkratka wine znamená, není to, nemá to nic společného s vínem, je to zkratka a znamená to wine is not an emulator. Takže wine není emulator, mají to přímo v názvu. Přesně tak. Tak, teď se dostáváme k samotnému SteamOS. SteamOS už je tady dost dlouho, ale bohužel, když poprvé ho vyrobili, nebo vyrobili, jako vytvořili, tak udělali to, že řekli, budeme prodávat herní počítače, které budou na tohle jako fungovat velice dobře. To bylo ještě nějakou dobu zpátky, ten podpora byla trochu horší u toho Linuxu, u některých strojů a tak dále, řekněme. A rozhodli se teda, že nějaký, myslím, že to byli dokonce externí vývojáři hardwareu, a teď si nepamatuju jméno, takže ti budou vlastně přímo dělat Steam, jako stroje se Steam OS, který můžete koupit si přes Steam Store. Alienware, jo, já jsem si říkal s Foxconn, a jo, dobrý, Alienware, díky. A ti budou přímo teda prodávat ty stroje s tím OS. Jenomže moc lidí nechtělo vysloveně jako desktopový počítač, který má vysloveně systém jenom na hraní her. Takže tohle nebylo až takový průlomový, lidem se to zas tak nelíbilo, ale sem tam si to někdo dal jako třeba dual boot k existujícímu systému, hlavně Linuxáci, kteří měli zájem zkoušet nové věci, tak si to tam přihodili. Na druhá věc je, že vás to ani nenutí, protože s tím si můžete nahrát do své existující distribuce a pojede poměrně slušně, když si tam dáte závislosti. Jediný co, tak si nemusíte, tak jako ten SteamOS pro vás vyřeší to prostředí, aby to fungovalo ideálně, ale když nechcu ten hardware, tak je jednodušší to dát do existujícího. A právě to měli teda SteamOS, potom vydali SteamOS 2 a teďka vydávají. Se Steam Deckem přijde SteamOS 3. Ještě oficiálně není vydaná, počítám, že to vydají v době, kdy to budou šipovat ty první zařízení. A SteamOS 3 je přelomový, protože starý SteamOS fungoval na Debianu 8, byl basenutý, nefungoval, ale je to jako distribuce vytvořená z Debianu 8. A což je celkem jako konzervativní systém, jako base, a přešli na úplně totálně něco jiného a přešli na Arch Linux s KDEčkama. Což osobně jsem celkem překvapený, protože Arch Linux Rolling Release je takový občas složitý na zvládnutí, bych řekl, ale celkem to chápu ve stylu toho, že je jednoduchý pro to balíčkovat. Oni si vlastně můžou vytvořit celý vlastní balíčkovací systém pro ten SteamOS, počítám, že to udělají, a budou si udržovat vlastní ekosystém. A tam je to asi lepší, ten Arch Linux, díky tomu, že to je právě Rolling Linux. Oni jsou schopni si pohlídat, že to, co tam půjde, je testovaný, plus ty zařízení, které oni mají vysloveně podporovaný, což jako zajisté, můžete to zase nahrát, kam chcete. Ale jako je to teďka aktuálně, ten SteamOS 3 byl designovaný vysloveně na ten Steam Deck, bude vyrobený s tím Steam Deckem, pojede prakticky na každém Linuxu, měl by, není důvod, aby ne. Ale oni budou vědět, že potřebují 100% kompatibilitu s těma věcma, s tím SteamOS 3. A myslím si, že jako tohle to jede na dalším počítači, už nebude zas tak testovaný. Pravděpodobně bude, to budou tam mít určitě nějaký jako quality engineering, ale počítám, že jako ten jejich fokus bude na ten Steam Deck. Jo. No a k tomu tam mají ještě KDEčka. Takže vlastně funguje to tak, že máte Arch Linux distribuci u nich, která se jmenuje SteamOS 3 zajisté. A ten Arch Linux, ta Arch Linux distribuce najede do prostředí KDEček a tam se vám automaticky spustí ta Steam aplikace. Takhle si to představuji, že to bude fungovat, uvidíme, jak to vážně bude udělané. Tak nebo tak, vám nic nebrání přeskočit, alt-tabnout, vozovka alt-tabnout, nevím, jak se dělá alt-tab na Steam Decku, to ještě netuším, a přeskočit do toho systému. A tam si nahrajete LibreOffice, nebo si tam, já nevím, spustíte SSHčko a můžete na tom pracovat. Budete muset používat virtuální klávesnici, anebo si přes USB-Cčko připojit vlastní klávesnici, můžete mít takhle přenosný počítač. Nic vás neomezuje. Přesně jak to bylo v tom videu, je to vaše zařízení, co si tam nahrajete, je vaše volba a je to totálně jiný přístup než převážná většina handheldů. Pokud vím, tak snad všechny handheldy, ale v handheldech se moc nevyznám. Tohle je první, který mě nějak víc zaujal, to musím znát. Takže to, že je to handheld, na tom vlastně nic moc nezmění, je to prostě počítač. A oni to tak berou. Nemá to nic speciálního, můžete tam nahrát klidně Fedoru. Chcete Fedoru, máte mít Fedoru.
pěkně to udám, měla by jet. Všechno by mělo být podporovaný kernelem, a protože je tam AMDčko, AMDčko má krásnou kernelovou podporu, ten už vlastně proprietální drivery nějak moc nepropaguje pro normální uživatele a jako nemáte žádné omezení v tomhle, je to na vás. Přesně z tohohle důvodu, jo, ještě se řeknu, tady je obrázek, jak vidíte s tím vlastně, jak bude vypadat Steam Deck. A tohle je něco, co pravděpodobně plánují, že nahradí Big Picture Mode, který mají teďka. Big Picture Mode, pro ty, kteří to neví, je na to, že si na dálku dáte Steam do televize a ovládáte to přes nějaký kontroler. Takže tohle by mělo, tohle to je nový vlastně, jak kdyby Big Picture Mode, který jako by měl být, ten starý by měl být nahrazený. Nevím, jestli budou udržovat i ten starý v OS 3, nebo to rovnou nahradí, to netuším, uvidí se. Ale tohle by mělo být Steam Deckový, což je mnohem lepší na ovládání na malý mobile, na malé obrazovce. Takže to celkem chápu a nedává smysl udržovat oboje. A jo, mohl bys otevřít prosím tě tu stránku, jestli je to. Jo, jen bych chtěl dodat ještě pár věcí. Mm-hmm, určitě. A co se týče Steam Machines, tam byl ještě další problémy, typu, že v podstatě Steam Machines byly jenom počítače, které byly přebrandované. A lidi se v tom ztráceli, protože v podstatě tam měli na výběr toho strašně moc a netušili, jaký je v tom rozdíl, co s tím můžou dělat. Nehledě na to, že v té době se Valve rozhodl, že v podstatě nechá podporu těch her na výrobcích nebo na prostě vývojářích, tam to úplně nedopadlo, takže v podstatě se to bere, že to byl neúspěch, ale aspoň se z toho poučili nějaký pro ten Steam Deck a u toho Steam Decku už si to hlídají. Ještě jsem chtěl dodat, že je tam další věc, kterou přináší vlastně Steam Deck a to je vlastní Wayland kompozitor, který se jmenuje Gamescope. Ten si napsali vyloženě sami pro Steam Deck. A měl by být, všechno tohle by mělo být otevřený a díky tomu, že Steam Deck vlastně bude běžet na KDE, tak teď je spousta lidí, kteří platí Valve a co pracují na KDE vývoji, takže pomohlo to i KDE desktop environmentu jako takovýmu. Jo, KDE by se mělo, nebo se teďka aktuálně hodně na něm dělá, co se týče stabilizace a podobně, aby to fakt fungovalo dobře. A k tomu, k té úspěšnosti ještě takovou drobnost, když se Steam Deck dal do předprodeje, tak to bylo nejprodávanější produkt. A to musíme brát potaz, že to jsou soupeřilo s hrama, které stojí v uvozovkách pár éček a tohle stálo stovky éček. Jo, a jakože má to obrovskou, už teď se ví, že to má obrovský, že to je obrovský úspěch. Uvidíme, až to lidi dostanou do ruky, jestli si nezačnou stěžovat, ale co zatím byli jako přímo měli moderátory různých kanálů, youtubery a tak dále, si tam zvali, ať si to vyzkouší a tak dále. Tak z toho byli mile překvapení prakticky všichni, který jsem viděl. A myslím si, že největší riziko, které v tom vidím v tom Steam Decku aktuálně, je, že si to lidi budou přeinstalovat na Windowsy, protože jsou na to zvyklí. Což si myslím, že nebude dobrý nápad, ale uvidíme. Jako. Oni osobně neřekli, že by na to dávali podporu, jenom že to jde. Uvidíme. Já Windows nemám rád, to se přiznám. Možná to jak máme většinu uživatelů, tak v tomhle případě spíš zůstanou s tím, co tam bude nahraný, než aby instalovali nový systém. Je pravda, že kdyby tam dodávali Windowsy, tak by se našlo víc spíš Linuxáku, který by tam nahodili Linux. No, to je pravda. Dobře. Tak, jo, tady vidíte vlastně, jak to vypadá. Můžeš to normálně scrollovat, jak tomu budu asi říkat. Jo, bude tam normálně chat, notifikace, cloud savey, remote play, všechno, co jste zvyklí normálně na Steamu aktuálně, tak tam všechno půjde. Bude tam celá knihovna, kterou máte na Steamu. Všechny hry, které fungují na počítači, fungují na tohle. Je to počítač, jenom je prostě jinak ovládaný. Všechno vlastně tak, jak jste zvyklí, akorát se to, tento rozhraní bude vypadat jinak. Dobře, abych nekecal. A různý typy vlastně ovládání, navigace, quick access, search, gameplay. Tohle upravili, aby to bylo pohodlnější na to ovládání na tom Steam Decku. No, je pračný. Jasně. A tady už to máte jako předobjednání. A přesně jak jste zvyklí, přesně chci říct ještě, jo,
Ještě k Protonu takovou drobnost. A Proton je vlastně, jak kdyby řekněme, s tím udělal takovou věc, že udělal jak kdyby pluginy, řekněme, pluginy nebo spouštěče těch různých titulů. A Proton je jedno z toho. To znamená, že vy řeknete, že místo toho, aby jako, že to má spustit přes to. A přesně tak funguje, já i tady vidím v chatu, že se baví o LuxTorpedě. Můžete si do Steamu nahrát takový plugin, kde řeknete, že je to LuxTorpeda. LuxTorpeda vám potom umožňuje spouštět hry s open source nebo s jiným enginem, jak kdyby, založený na jiném engineu. Třeba Morrowind má OpenMV a podobný a vy vlastně jenom v menu hry, když dáte pravý manage, tak tam můžete zvolit Proton různé třeba verze, anebo tu LuxTorpedu nebo něco jiného. Všechno tohle tam krásně funguje. Steam je ve Flatpaku, i ve Flatpaku tohle funguje nově od Fedory 35, nebo s novým Flatpakem, s novým systémem, s novým kernelem. Tak máte možnosti, s novým Flatpakem máte možnost to spustit už normálně out of the box, se starým tam musel být takový drobný hack, že se používal jiný. Jede to bez problému, můžu doporučit. Jo, a díky tomu máte možnost, obecně nic vás neomezuje, spouštět jakoukoliv hru s Protonem, akorát jsou některé na to designované a ty vám rovnou nabídne, že to, když jedete na Linuxu, on to zjistí, tak vám rovnou řekne, tohle je podporovaný Protonem, to rovnou tam zapne, rovnou vám umožní to spustit s Protonem. Když to není, tak to musíte manuálně nastavit. Ale převážná většina titulů, co jsem takhle zkoušel, i když nebyly oficiálně, tak fungovaly bez větších problémů. Bylo tam jako nějaký drobný glitch, ale fakt jako nic, co vás přímo omezuje. A dokonce můžete přidat vlastní hru do Steamu, můžete pustit instalér přes to, nainstalovat tu hru, dáte si tam spouštěč do svojí knihovny a hrajete to tímto způsobem. Já osobně tak hraju teďka nejvíc Identity 5, který je hlavně na Android, má i desktopovýho klienta a ten desktopový klient právě funguje tímhle způsobem. Mám ho rozjetý tímhle způsobem a můžu říct, že přes ten Proton to funguje úplně bez problémů, jediný glitch jsem tam neviděl. Klidně si takhle zkoušejte přidávat vlastní hry, můžu doporučit, je to super. Já bych chtěl jen dodat, že tenhle systém souhrně nazývají Steam Play. A v podstatě jedna věc, co spadá ještě pod Steam Play, je to, že Valve sám nabízí Linuxový runtimey, což jsou v podstatě kontejnery, které mají jsou kompatibilní a hlavně mají zamrzlý knihovny, takže... Máš pravdu, Michale, ale já bych to nešel tak do detailu, protože máme dvě minuty a máme tam hromadu slajdů. Dobře. Takže ještě jsem chtěl upozornit, zase stihneme tohle, nevím, vlastně potom. A Steam Deck Verified, to je důležitá věc, protože si začali lidi, oni, tam se to dostalo takový nepříjemné situace, oni řekli, že na tom rozjede všechno, nějaký inženýr, pravděpodobně tím myslel, že hardware rozjede všechno, jak jsem říkal předtím, Proton má svoje úskalí, ne úplně všechno rozjede, ale lidi se tak nějak trošku toho chytli, začalo se to řešit a díky tomu si myslím na popud toho vzniklo to, že udělal Steam, teda Valve, řekl, že udělá Steam Deck Verified a nabírají ve velkým lidi, proto aby jim otestovali všech přes 50 tisíc titulů her, ne DLCček, to neřešijou, ale her, a u každé udělají test, jestli to jede na tom Steam Decku. Mají tam určitý pravidla, podle kterého to jede, nebude možná klikat na link, na to není čas, ale jestli chcete, ve slidech to přímo najdete a je tam napsaný, že když to vlastně podporuje úplně ideálně, tak tam budete mít zelenou fajfku, vidíte to v tom menu uvidíte zelenou fajfku a je tam přímo nahoře záložka Verified. A to je vlastně jako ten Verified on Steam Deck. A to je vlastně to, co jsou hry, které tam jedou úplně ideálně. Když to má žlutou, tak to pojede, ale možná potřebujete manuální konfiguraci. A nebo je tam netestováno, a nebo je tam ne, to prostě jako normálně rozumně nejde hrát, nebo to je už jako špatný. Takže to mají zároveň i na popud těch partnerů, těch výrobců her, aby oni se snažili. A když oni udělají nějaký update, tak oni rovnou do týdne se budou snažit do týdne to otestovat a případně jim změnit známku. Ten partner si přímo to může vyžádat, nebo oni to budou testovat i na všech nových updatech. A ty lidi tam pořád budou se jako zajímat o tom testování. Takže Valve to fakt bere hodně vážně. To je taky pěkné, že u těch hodnocení by mělo být napsané, z jakého důvodu je třeba to hodnocení, jako že je tam potřeba nějaký workaround, co je potřeba udělat, popřípadě, když to nejede, z jakého důvodu to nejede.
Takže to je taky pěkná informace. Ano, ano. A myslím si, že budou celkem ti autoři těch her tlačení do toho, aby to opravovali, protože přece jenom to má velký úspěch na tu předprodej. Bude tam hodně zařízení a oni nebudou chtít úplně ztrácet jako tu komunitu. Takže si myslím, že minimálně nové hry by měly mít jako celkem podporu v tomhle. Jo. A potenciální problémy, na které můžete narazit. Hlavně ty anti-cheat systémy, protože ty dělají strašný prasárny v systému a jsou hodně zabraný do jádra Windowsu, takže to nejde jednoduše řešit, jako přes Linux, ale Valve aktivně pracuje s těmahle firmama a převážná většina z toho už má oznámenou podporu, nebo už je plně podporovaná většina z těch systémů. Což ale nicméně znamená, že ta hra se musí přebuildit znova, vydat nová verze s tím novým, s tou novou verzí toho anti-cheat systému, aby to tam fungovalo. Takže bohužel je to ještě blokovaný na úrovni těchto věcí, ale myslím si, že by se to mohlo spravit vzhledem k tomu, kolik těch zařízení bude v prostoru. Dokonce je tam, jak je tady link, můžete na to kliknout, najdete tam seznam her, které jsou anebo nejsou podporovaný jak. A případně na co se tam čeká. Je to docela zajímavý. Potom další věc je DRM-ko, to bohužel taky na proponu, to úplně 100% nefunguje. Zase je to problém k tomu, jak to je, jako funguje ty DRM věci. A snaží se na tom pracovat a Valve CEG už, myslím, podporu má, takže Valve DRM-kový věci, jako to, že vlastně tam je ochrana toho kontentu, tak to už by mělo být jako v rámci Valve řešený. A potom zajisté můžou být problémy hry s vlastními launchery, kde ty launchery nebudou přizpůsobeny na Steam Deck a bude to strašně takový jako nepříjemný na to zvolit, přejít, zmáčknout na tom Steam Decku. Je tam dotykový displej, takže by se to mělo dát zvládnout, ale pokud to nebude jednoduše ovládatelný na to ovládání, který tam je na to dělaný, tak už to nedostane tu zelenou a už to bude jako braný jako žlutá, už to jako sorry, ale měli byste to zlepšit, aby to bylo hezký. Jo, a to je... Máš tam ještě něco, Michale? Máme teda přes limit, takže myslím, že už bychom... To nevadí, máme stejně ještě prostor na otázky, asi 7 minut, takže můžeme pokračovat. Ale co jsem chtěl říct, tak pokud máte nějakou hru, kterou byste si chtěli zahrát na Linuxu a už má ten anti-cheat, co u toho je, má oznámenou podporu, tak... Jediné, co můžete pro to udělat, je napsat vývojářům, že máte zájem. Čím víc oni uvidí lidi, že o to má zájem, tím je větší šance, že to udělají. Jo, jako pro ně by to nemělo být tak složitý. Pro ně by to mělo být fakt někde jako updateovat ten anti-cheat a spustit, ale zajisté nevidí. V případu prý stačí jenom kontaktovat ty výrobce toho anti-cheatu a nějakým administrátorským rozhraním nastavit, že ta hra je podporovaná v Linuxu a v Protonu. A pak by to mělo jet. Nevím, jestli je to opravdu tak jednoduchý. Tohle bylo něco, co jsem právě někde četl. Ale vím, že pár vývojářů říkalo, že to není tak jednoduchý, hlavně kvůli tomu, že oni sami potřebují otestovat, jestli to opravdu funguje. Což většinou už ti hráči mají tak nějak otestovaný, jenom nefunguje ten multiplayer. Co se týče té CEG, já jsem měl sám nějakých asi 4 hry, co jsem testoval, co nefungovaly právě kvůli tomu. A teď už všechny jedou. Jediný problém, na který jsem narazil, je, že nefunguje myš v menu, ale jinak ty hry jedou naprosto bez problémů a můžete se připojovat online, hrát bez problémů. Vůbec jsem nepoznal, že tu vlastně jedu pod Linuxem. Jo, a jinak ten Steam Deck ještě se ovládá nebo konfiguruje podobným způsobem, co jsem pochopil, jako Steam Controller, pokud ho máte. Aspoň jak jsem to pochopil, jsem Steam Controller neměl, se musím přiznat. A je to vlastně, že vy jak kdyby mapujete ty jednotlivé symboly na klávesi, které by byly na klávesnici a tímhle se to vlastně obchází, jako ta podpora by byla prakticky všude. Takže i tituly, které nejsou dělané pro Steam Deck totálně, vydáte si je úplně bokem Steamu, prostě jenom do té svojí knihovny, tak by měly být tímhle podporovaný. Aspoň jak já to chápu. A plně v to doufám. Dobře, takže my jsme v podstatě na konci. Zde je pár odkazů, pokud
vy chcete si na ně kliknout, je možné otevřít si přednášku přímo v programu Ubuntu a proklikat si je. Je tam v podstatě odkaz na Proton GitHub, je tam odkaz na ten seznam her z anti-cheat a zda jsou podporované, to je RV anti-cheat yet. A pak je tam Steam Deck official page, můžete se podívat na oficiální stránku. V podstatě to je asi z naší strany všechno, já teda už nemám asi nic, co bych přidal. Ode mě všechno, no. Takže já tady poděkuji Jirkovi, že mi pomohl tu přednášku dát dokupy. A tím pádem tohle bude asi všechno. A za 10 minut je tady přednáška od Jiřího Folty. Jiřího Folty, která je práce s open source technologiemi, můžeme získat Dream Job. Jo, a můžeme se domluvit na příští Open Alci, můžeme donést Steam Decky a něco se bylo super, no. Pokud už bude konečně offline, když nebude, tak po internetu tak funguje teda, ale... Minule jsme představovali přímo na živě na Open Altu, jsme představovali Spinephone a Sailfish OS, takže jako jde to. Jo, no, můžeme i něco zapařit, když budeme mít Steam Decky sebou. No, jasně. Vem si je tam, uděláme si kroužek se Steam Deckářů. Jo, to by šlo. Dobře, tak jo. Tak díky za přednášku. Taky děkuju.